Ahoj, zdravím všechny diváky Vision Gameu, mé jméno je Pavel Novák, mám malé indie studio Polyperfect a taky povedu ateliér herního designu na Fakultě multimediálních komunikací a začínáme v září, tady ve Zlíně. Můj první počítač byla, myslím, 386, co tatínek pořídil domů. Tehdy ten počítač stál, myslím, 50 tisíc. A jediná hra, co na tom bylo, bylo Lemmings. Pak později my jsme se přestěhovali do Polska a tam fungoval takový černý trh s hrami. A byl tam stadion desetiletí, myslím, že se jmenoval, a tam se dali právě nakoupit CDčka s různými hry. Bohužel ve většina případech ty CDčka byly prázdné, což mi rodiče nikdy nepoznali. Takže to jsem si moc nezahrál. Ale celkově jako každý jsem miloval hry a byl to můj způsob uniku. Ještě si pamatuju si Červy třeba, nebo Stunt jsme hrávávali často se spolužáky a tak jsem se dostal ke hrám. A vlastně, když pak přišla doba, když jsem měl studovat na vysoké škole, tak nic takového jako herní obor tady nebylo. Takže já jsem to vyřešil mapou, kdy rodiče řekli, že nemůžu studovat ve Zlíně, protože chtěli, abych vypadl z baráku. A tak jsem si našel, jsem měl štěstí, že se otevřel nový ateliér digitálního designu v Hradišti. A tak jsem nastoupil tam, kde jsem se seznámil, nebo dále jsem oživoval digitální technologie. Vyrostl jsem na webu, jakoby většina mých vrstevníků, takže začal jsem dělat weby a pak nějaké multimediální aplikace a vlastně v posledních ročnících jsme si i střihli nějakou blbůstku, nějakou hru. A já jsem vždycky si myslel, že velké věci jdou dělat i z toho místa, kde já jsem. Přišel mi vždycky Zlín zajímavý a přišel úžasný v tom způsobu fungování tady, kde člověk má 5 metrů od domu do přírody a všude dojde pěšky, neřeší moc nějak dopravu nebo kam půjde na pivo, že tady tolik možností není. Ale právě díky digitálním technologiím jsem dokázal pak postupně dělat do celého světa. Začalo to práci pro korporáty v malé digitální agentuře tady v Madeu. To byla jediná firma, kde jsem si řekl, že můžu jakoby jít, pokud chci dělat dobré věci, protože už tenkrát měli několik celosvětových ocenění, co se týkalo webu. A já jsem tam napsal a řekl jsem, nesnáším web, ale můžu dělat všechny ty multimediální věci kolem. A poslal jsem jim ukázku právě z té své hry Furniture Catcher. Už jste někdy zkoušeli chytat nábytek vlastníma rukama? Furniture Catcher! 10 z 10 československých umělců, proto pro chytání nábytku doporučuje... Multigaru! Podívejme se teď ale na samotnou hru. Hra svým revolučním ovládáním přináší netradiční zážitky. A její fyzikální systém je naprosto mnohem. Objednávajte hned na čísla 800 555 555 555. 8 let jsem strávil takhle v téhleté agentuře, kde jsme zkoušeli dělat třeba i nějaké klientské hry.
Což úplně jsem si pak uvědomil, že úplně nefunguje, protože v momentě, kdy tu hru chcete vypustit ven, tak teprve začíná ta vaše další práce. Třeba i víc, když děláte nějaký free-to-play titulech. Ale klient má takovou představu, že už prostě si něco zaplatil a tím to pro něj hasne. A ty věci se pak nedají udržovat. A když celou dobu jsem se nějak tíhl ke hrám, pár jsme jich dokonce s kolegou Michalem Šťuglíkem udělali, jednu dokonce pro univerzitu. A po večerech jsem si začal hrát s herním enginem Unity. A začal jsem si tam tvořit modelky, hlavně kvůli tomu, že firma mezi tím rostla. Já když jsem odcházel, tak nás bylo k 150 zaměstnancům a pak už jsme byli koupeni i Norama, takže se z toho stal trochu menší korporát. A tohle byl můj útěk. Po večerech experimentovat a dělat asety pro Unity. Ještě v době, když jsem byl v práci a řešili jsme zrovna jeden obří, jako jeden z největších rebrandingů toho roku v Evropě a tehdy jsem ho měl na starosti já, tak jsem si řekl, že mám opravdu jako málo starostí a díky tomu, že jsem viděl, že Unity vyhlásilo soutěž, kterou pořádal Will Wright a tým kolem něho, kde hledal designéra pro svoji novou hru, tak jsem si řekl, jasně, do toho jdu. Jo. A tak vznikl, tak začal úplně strašný maraton, kdy já jsem v 6 přišel z práce, hrál si s dcerou, myslím do 8 hodin, kdy jsme uspali děti a pak jsem si dal jednu horkou sprchu a od 9 do 1 do rána jsem 3 měsíce takhle jako pracoval na zadání. Zadání bylo vytvořit 3 scény, které jsou postavené na vzpomínkách vlastních a právě to muselo být v Unity. Já jsem tu soutěž vyhrál, takže jsem dostal pozvání do San Franciska na večeři s Willem. Já jsem tady možná neřekl, proč s Willem a proč, co Will vlastně udělal. Já myslím, že všichni jsme vyrostli na hrách, jako je SimCity nebo Sims. Nevím, jak moc na spor, ale Will byl právě designer těchto her a v práci tehdy můj šéf nikdy nehrál moc hry, jedinou hru, kterou hrál, bylo SimCity. A tu měl tak rád, že my jsme poslouchali čas od času ten soundtrack z té hry. A tak jsem si řekl, hele, kdybych jako tenhle projekt, nebo kdybych něco takového jako udělal, jestli by si to vážil, nebo jestli bych získal nějaký respekt. A ne, ale podařilo se mi to vyhrát, takže člověk, který se moc nemá cestování v lásce a celý většinu svého života prožil tady ve Zlíně, musel cestovat přes půl světa právě do San Franciska. Tam jsme se právě s Willem a jeho týmem potkali na večeři. Potkal jsem se pak i s kreativním ředitelem Facebooku, i s lidma z Microsoftu. A bylo to strašně jako zajímavý, nabíjející věc. Večer jsme šli hrát hry do místní herny, což bylo úplně jakoby super. A dokonce jsem přežil i to, že jsem bydlel blízko čtvrti Tenderloin, což je jakoby jedna z nejnebezpečnějších čtvrtí ve Spojených státech. Poté, co jsem se jakoby vrátil domů,
Tak jsem čekal, jaký bude ten další krok a ten krok úplně nepřišel. A tak jsem byl rád, že jsem prostě neudělal takovou věc, že člověk zahodí, prostě dá výpověď v práci, čau, já teď jako se přestěhuji do San Francisca a budu dělat hry s Willem Wrightem. A že jsem pořád jako tím, že člověk už měl tu rodinu, myslel na to, jak jako vždycky mít ten záložní plán. A ten tým se ozval pak až po roce. A my jsme spolu začali jakoby dělat na hře Proxy, která už je teď, myslím, 7. rok ve vývoji. Tam úplně jakoby nemůžu říct, o co jde, jenomže ta základní myšlenka je o nějaké umělé inteligenci, která se říká Proxy. A ta nějak komunikuje s hráčem. Zpětně jsem to pak pochopil, že šlo spíš o nějaký passion project Villa a Laurena, který je taky zajímavý herní vývojář a stojí za sérii Carmen Diego, a že pánové už si neměli potřebu nějak moc nic dokazovat a spíš si tak hráli, což nebyl úplně způsob vedení projektu, na který já jsem byl nebo jsem zvyklý. Loňský rok 2020 je asi pro všechny zapsán v černé kronice a v momentě, kdy přišla pandemie a všichni hrozili hospodářskou krizi. A já jsem se dozvěděl, že čekáme třetí dítě do naší rodiny, už tehdy početné, tak mě nenapadlo nic lepšího, než dát výpověď v práci a začít se věnovat gamingu naplno. Založil jsem studio Polyperfect a tím jsem navázal na práci, kterou už jsme předtím dělali, akorát po večerech, abych se na to mohl soustředit naplno. Ono se nám totiž podařilo dostat ještě během té práce mezi 10 neúspěšnějších studií na Asset Store a našel jsem si i kolegu Eliota, který mi pomáhá ze skripty, rigy a animacemi. A už jsme spolu dělali i pak nějaký zajímavý projekt, takže jsem prostě si řekl, že je čas na změnu a začít dělat to, co jsem vždycky chtěl. Vytváříme peky, produkty, které řeší určitý problém herních vývojářů, hlavně indie vývojářů, co používají Unity. Takže máme třeba balíček low poly modelů a ten balíček je opravdu obsáhlý, je tam přes 2000 modelů, takže když chcete udělat hru, tak můžete z něho postavit téměř cokoliv a je to dobrá věc na prototypování. Ale zároveň my se snažíme motivovat a vždycky připravíme nějakou herní scénu, kterou si sami můžou zahrát a vidět, jak ty věci fungují. Trošku pokročilejší pak produkty, co máme, jsou třeba, řešíme zvířata do her. Představte si, že děláte hru, potřebujete tam zvířata, ale to může být problém, protože udělat takové zvíře, vymodelovat ho správně, nakostit ho, odanimovat, napsat mu nějakou inteligenci už dá celkem zabrat. A někdy je lepší soustředit se na něco trošku jiného. Takže my řešíme zvířata do her a máme i vlastní jednoduchý skript, který je po pohání a říká jim, co mají dělat, jestli se mají žrát nebo ne. A díky tomu vy vezmete ten náš produkt, ty naše zvířata, dáte si je do hry a oni už tam prostě nějak existují a fungují v lepším případě. Jednoho večera mi došly 3 e-maily, a všechny od různých agentur a jeden z Národního muzea v LA, že hledají někoho, kdo převede ty pravěké zvířata právě do digitálu v tom našem stylu, aby je mohli používat pro přípravu VR expozic a AR expozic. Mají třeba 3 národní parky, kde jsou různé brýle a vy se můžete přes ty brýle právě dívat na ty zvířata, jak tam chodí. A proč říkám, že jsem dostal 3 e-maily? Protože to muzeum oslovilo další 2 agentury, které si taky vyhodnotili, že nejlepší jakoby studio pro přípravu zvířat jsme my. Což nám přišlo strašně fajn. A tak jsme odepsali, ale v té době ještě jsme úplně nevěděli, jak to chodí a oba dva jsme měli zaměstnání, takže jsme jim napsali, super, uděláme to, ale vydáme to jako pack, takže z toho budou mít přínos i další vývojáři.
A tím jsme čekali, že ta komunikace skončí, protože tak to většinou jakoby funguje, že je odradíme tady tímhletím přístupem. S našemu zděšení napsali super, jdeme do toho a my vám to ještě jakoby dobře zaplatíme. Takže nastala spolupráce, kdy já jsem měl k sobě dva paleontology, kteří cestovali po celém světě. A třeba mi docházely zprávy z Číny, že právě zjistili, že pravěký lenochod měl ten jeden prst zahnutý trošku víc doleva. Takže my už jsme z toho celkem měli i srandu, protože těch lenochodů bylo opravdu hodně. Až si představíte, že prostě strávíte extrémně množství času na prostě pravěkcích lenochodech a řešíte zahnutí drápu, tak je to celkem úsměvný. Ještě taková historka, kterou říkám celkem často, velice mě pobavilo v moment, kdy my jsme řešili pravěkého lva. A tehdy chtěli lvici a mně přišlo strašně jako jednoduchý prostě ten model skopírovat, trošku pozměnit a udělat z toho i lva. Na to mi hle došel komentář, že mu tam chybí koule. A já jsem se zeptal, jestli opravdu v tom minimalistickém, low-poly, stylizovaném prostředí v momentě, kdy ten lev má nějakých 400 až 800 polygonů, budeme opravdu řešit genitálie. Na to se mi dostal odpovědi ano, jednoznačně. A dostali jsme 10-stránkový dokument na vývoj koulí od pravěkého lva po současnost. A ty koule tam jsou teda. Pek jsme pak nakonec vydali, je k pořízení na Asset Store, muzeum to používá, dokonce předtím ještě vznikly nějaké filtry pro Snapchat, ještě v době, kdy, právě to bylo v době, kdy Snapchat byl ještě populární. My jsme se zaměřili od začátku právě na Unity, protože jsme ho znali a to zpětně se nám to ukázalo jako, no, jako dobrý tah. Celkově, když to srovnám ze zisky a z velikosti storu, tak Unity, co se týče herního indie developmentu, je zdaleka největší. My jsme měli chvilku nějaký produkt i na Unrealu, na Epic Storu, ale tam jsem na několikrát neprošel schvalovacím procesem a pak to trvalo několik měsíců celé, než jsme se tam objevili. A museli jsme hodně ty věci upravit, ale ty prodeje stejně ani zdaleka neodpovídaly tomu, jak nám fungovalo Unity. Takže teď se celkově pořád držíme toho, co máme. A tím, že my právě se snažíme nemít jenom jakoby statické asety, ale připravovat herní scény, a psát skripty vlastně dělat malé hry, těch našich věcech, tak ty věci by byly hodně těžko přenositelné do toho jiného herního engineu. Tím, že se nám dařilo, tak jsme navázali nějaké kontakty v Unity a teď už jsme pravidelně braní do slev, které jak ve všem prostě fungují neuvěřitelně, takže prostě když máme 50% slevu, tak ten náš pack prodáme třeba 10x, 20x, tolikrát, takže to nám jakoby funguje. A funguje nám mítí vlastních produktů. Já jsem vyrostl na projektovém řízení, kdy vy vlastně děláte pro klienta. Jsem říkal, že jsem dělal i nějaké klientské hry a vy vynaložíte strašně moc času na to, že toho klienta získáte. Pak se snažíte tu věc udělat i přes to, že máte toho klienta. A když se vám to podaří, tak u nás v Česku úplně ten biznis ještě není na té úrovni, jak v zahraničí, takže se někdy modlíte, aby vám ten klient zaplatil. A ten produktový vývoj funguje trošku opačně. My děláme věci, ale neděláme to pro jedno klienta, ale pro co nejvíc množství našich odběratelů právě na tom storu. Že my, když něco vylepšíme, tak to mají všichni a mají z toho velkou radost. A díky tomu se nám podařilo udělat měsíční stabilní příjem a teď se můžeme věnovat právě těm experimentům, těm zajímavým projektům, pokud je na to čas a pracujeme na nějaké vlastní tvorbě, nějaké vlastní hře. Na Steamu teď vyšla malá hříčka Tiny Lens,
která je udělaná kompletně z našich modelů a inspirovaná našima světama. A zároveň je třeba několik mobilních her, které mají víc než 10 milionů uživatelů nebo stažení a vydělávají ohromné peníze na mikrotransakci a pak já si třeba jsou postavené na peku, který nikdy nic nevydělal a já si pak říkám, co dělám špatně, ale vždycky máme obří radost, když se někdo s náma sdílí právě tu věc, kterou udělal a snažíme se mu pomoct právě i naší vlastní propagací. Naším nejčastějším odběratel je někdo, kdo úplně jako začíná právě vytvořit ty herní prototypy, nějakou původní věc používání těch našich asetů. My mu vlastně zkracujeme třeba roky práce právě na těch zvířatech, které my jsme několik let připravovali a umožňujeme mu překonat tuhle tu fázi. Třeba pak sehnat nějaké investování a už si pak třeba zaplatit někoho, kdo ty naše asety přetvoří. Ale snažíme se pomáhat právě tomu prototypování a chystáme, jak už jsem řekl několikrát, vlastní jakoby vizuály, scény a nápady, které si myslíme, že můžou inspirovat. Celou dobu jedu takový ten model, že když jednou si koupíte balíček, tak už ho máte. A můžete na tom jedině vydělat, protože ty věci rostou. Ten náš hlavní produkt Ultimate Pack už má 5 let a během toho, když začínal, kde bylo 30 modelů, už jsou tam tisíce a každý update je zdarma a určitě se snažíme pracovat třeba s komunitou a pokaždé, když je nějaká třeba připomínka, že by něco bylo fajn přidat, tak my to tam se snažíme v těch updatech přidávat. Čím víc jsme rostli, tak tím se pro nás stalo třeba práce právě s komunitou nebo právě ta komunikace důležitějším faktorem. A může se nám stát třeba, mně se stávalo u těch slevách, že mi třeba denně došlo 50 až 100 e-mailů. A tím se chci někdy omluvit, jestli jsem někomu nestihl nebo zapomněl odepsat, i když my se snažíme opravdu každý jednotlivý problém řešit. Tak se omlouvám. A my to třeba řešíme přípravou videí, dokumentace, snažíme se tyhle věci automatizovat, protože je to strašná práce každému odpovídat na ty stejné dotazy, jak se třeba zapíná Unity nebo instaluje. A tak teď jsem začal dělat svůj YouTube channel, kde mám svoji alter ego personu Pabla, protože úplně si nejsem jistý svojí výslovností a angličtinou, tak jsem si řekl, tak to trošku přeženu do té ruštiny a do té inštiny. A právě se snažíme s takovým tím zajímavým, spíše bavičským přístupem dělat ty věci a ty tutoriály. Takže je to 90% mých blbých vtipů a 10% té informace, ale tím, že dokážeme dělat ty videa opravdu krátký, tak je to fajn. Hello my friends! So I got a question. Pablo, I have a project in Unity Universal Render Pipeline. And when I import your project and open the scene, everything is in pink. Well my friend, you don't like a pink? It's not that I don't like a pink, I just want to fix it so it looks normal. Well, my friend, you are in luck. I will show you how to do it. But it's not an easy thing to do. You need to do like 2 clicks. So, I'm sorry that this tutorial will be a long one. You need to go to Edit. Click Render Pipeline. Universal Render Pipeline. And then click Upgrade Project Materials to Universal Render Pipeline Materials. That's it. Yes. Everything is fixed now. It's like a magic, yeah? I can do it over and over again all day long. So this is the video and thank you for watching. Když si někdo koupí naši věc, tak opravdu chceme mu věnovat ten čas. Horší je to, když pak zjistíte, že si váš pek jakoby nekoupil, že jste strávil několik hodin snažení odpovídání otázek, které jsou většinou typu, který jiný pek byste mi doporučili. Tak je to náročnější a někdy je těžký tím, že vlastně komunikujete s každým ze světa,
najít ten správný tón komunikace na každý je zvyklý na něco jiného. Ale z těch zajímavých jakoby, příběhů, tak třeba jeden požadavek nám došel, že je to všechno strašně super, ale v lidech, kde máme kostru a vždycky jsme tam řešili mužskou postavu a ženskou postavu, takže nám chybí vlastně kostra pro ženu. Proč tam máme jenom jednu kostru? A v takových jako příběhů je celkem víc, ale asi bych musel teď hledat v paměti takové ty klasické dotazy, jestli když si koupíte náš pack, jestli ho můžu používat, můžete. Řešili jsme i několik právních menších věcí, kdy třeba na ruském CG Traderu si někdo vytvořil profil s Polyperfectem za naším jménem a začal tam prodávat naše asety. A my jsme na to tak přišli, že nám začali psát uživatelé, že jim ty věci nefungují. A samozřejmě, že jako nemohly fungovat, protože my tam máme skripta a updaty a tyhle ty věci. A zjistili jsme, že někdo vydělává měsíčně, myslím, že to byly desítky tisíc právě jako pod naším jménem, tak to jsme jakoby museli řešit. Čas od času se nám třeba stává, že uživatel, který si pořídí pack, pak mu to někdo třeba ukradne tu hru a chce po nás, aby my jsme to jakoby řešili. A tak chci jako jedině doporučit a myslím, že Vision Game má na to super články a tutoriál na to, že je dobré být připravený, je dobré mít aspoň rámcové malé smlouvy a taky toho nejsem úplně fanoušek, ale je to způsob, jakým se chránit. Zároveň chtěl bych povzbudit právě jako začínající herní designéry a vývojáři, že mám takový pocit, že nápady se nekradou. No, si někdo myslí, že prostě mít ti nápad na hru už je prostě 50% úspěchu a já si myslím, že úplně ne. Lidi, kterým my v oboru říkáme idea man, je spousta, každý má nápad, ale kradou se jenom za mě teda úspěšné nápady. Nápady které už vznikly a prokázaly to, že opravdu dokážou fungovat. A pak máte několik kopií Flappy Birdu. Ale tím, že ten biznis je celkem těžký a nepředvídatelný, hlavně pro ty malé studia, tak bych se nebál svoji myšlenku sdílet a konzultovat, pokud víte komu. Já jako fanoušek Zlína už jsem dělal několik projektů s městem. Vlastně město už mám vymodelované skoro celé třikrát. Dělal jsem takovou sérii plakátů doplněnou ARkem. Ty plakáty jdou rozpohybovat, pokud máte mobil a příslušnou animaci. Právě jsem si říkal, že je to škoda, že když teď jsem začal pracovat ve své firmě v Polyperfect, že už se asi nikdy k tomu Zlínu nevrátím, protože potřebuji dělat něco, co i teď vydělává, když na tom celá moje rodina závisí. A tehdy jsem strávil na Zlínem 2 roky a nekonečné množství času, které se nikdy jakoby nemohlo vrátit. A tak jsem docela byl rád, že se ozvala univerzita, že se jí líbí moje tvorba, že už mě dlouho sledují na rektorátě a Tomáš Halamík se ozval. A že teď slaví 20 let výročí a že by chtěli udělat web s mýma ilustracema. Na to jsem jim řekl, to je super, ale pokud chceme udělat web v dnešní době a já jsem na webu vyrostl právě v té agentuře, tak potřebujeme něco, co je schopno i dostat nějaké ocenění, Evardy a něco, co už není úplně statický obrázek, ale pokusíme se převést celý Zlín, jeho část do 3D, do WebGL, což je technologie, která má své úskalí a že ho uděláme interaktivní. Což se líbilo a s kolegou Michalem Ščuklíkem jsme vlastně posledních teď 5 měsíců strávili na tomhle projektu. Bez víkendu 12 hodin denně, ale prostě s láskou k tomu městu
a k té architektuře, k urbanistické, které tady opravdu je jakoby jedinečná a světově ojedinělá. Mnohdy jsem ani nevěděl, jestli tohle zvládneme, jestli dokážeme optimalizovat scénu pro mobily, což se nám nakonec podařilo. Takže teď jsme nedávno spustili web Jenám 20, který mapuje 20 let univerzity a jak se rozrůstala právě ve Zlíně. Věc, kterou já se teď snažím a kterou bych rád si vzal za své, je, že bych rád trošku nakoupil herní průmysl tady u nás ve Zlínském kraji. Myslím si, že tady je asi 4 studia, pokud jsem se díval na váš web správně. A jedno z nich jsem já. A má to své výhody, takže když prostě kdokoliv řeší něco herního, tak se ozve mě. Takže jsem teď mohl strávit čas na zakázce, kterou jsem nikdy ani netušil, že budu mít. A je to vlastně jako splněný sen pro mnohé, kdy mě oslovilo město, že by potřebovalo převést sebe do hry Minecraft a že se začne divadlem pro jeho propagaci, které je teď v pandemii zavřené, a že aspoň ti návštěvníci se můžou podívat do divadla virtuálně. Tento projekt jsem dělal se spolužákem Filipem Motičkou a taky nám zabral něco přes měsíc. Myslím, že je tam 160 hodin skládání 5 milionů kostek a opravdu jsme se snažili udělat každý detail. Filip byl hlavní architekt a díky němu tam jsou všechny, dokonce kanceláře, ředitele, všechny sály. A opravdu jsme se to snažili vyšperkovat, najít to správné měřítko, úhly, aby jsme udělali něco v Minecraftu, ale zároveň něco, co je zajímavější, než to, co normálně jako vydáváte. Takže proto celkem mně přišlo, že až trošku spamuju teď na sociálních sítích, protože se Polyperfect měl teď dva velké projekty. A třetí věc, na kterou se těším a kterou bych chtěl zmínit, je, že se nám podařilo akreditovat a spustit ateliér herního designu na univerzitě, na fakultě multimediálních komunikací. Vlastně první věc, kterou jsem nastoupil, bylo řešení posunutých termínů, který je teď do 36. a začínáme s magisterským studiem, kde bychom rádi začali s malým týmem lidí. A naší vizí je zaměřit se víc na tu produkci. Ono slovo herní design je už jakoby jedna z těch profesí v herním světě, ale za mě neexistuje nic jako herní vývojář. Je to jenom soustava strašně moc profesí. A my bychom chtěli navázat na to umění, co je u nás na FMKčku, na animaci, kterou tam máme, audiovizi, scénaristiku, máme tam digitální design, který se zabývá aplikacemi UI, UX, a máme tam 3D design, který řeší víc prostor i prostorovou tvorbu. A chtěli bychom navázat na tyto ateliéry a připravit studenty pro vlastní ucházení se o roli v herním studiu anebo vlastní tvorbu. S tím, že ten plán teď plánujeme na první ročník si projít kompletním cyklem tvorby her, od vytvoření herního nápadu, prezentace investorům, herní pitch a pak následná produkce herního prototypu, aby se dali ověřit mechaniky a dalo by se to zahrát. A chceme skončit propagací a marketingu, který vnímám taky jako velice důležitou součást tvorby her. V druháku bychom rádi navázali právě na spolupráci s herními studii. Dáme studentům volnost si právě vytipovat firmu, kde by chtěli jít. A zaměříme pak ty jejich finální práce právě proto, aby se pak mohli ucházet o to místo. Já si myslím, že je celkem důležité si projít právě aspoň ze začátku tímhletím kolečkem a zkusit nějaké větší herní studio. A vyzkoušet si, co to obnáší taková tvorba her, jaké jsou tam profese, procesy. A naučit se práci s různými programy, které my budeme taky vyučovat,
to jsem ještě nezmínil, že jakoby super benefitem je, že já samozřejmě neřeším ten ateliér sám. Mám tam k sobě třeba kolegu Michala Šťuklíka, který bude mít na starosti technickou část, takže můžeme ty předměty, které spolu budeme mít, právě tak nasadit na sebe s ateliérem tak, že studenti budou něco řešit u mě a pak si to vyzkoušejí produkčně u Michala. Ať už je to programování v Unity, nebo 3D scanning, nebo motion capture. Takže to si myslím, že může být fajn. My jsme si řekli s Michalem, že když ne nikdo jiný, tak my to zkusíme tady jako začít. Tím určitě neříkám, že jsem ten nejpovolanější, ale a možná trošku hrajeme teď roli užitečných idiotů, a kteří něco jakoby vykopnou a začnou, ale vzali jsme si to právě za své, ten náš kraj Zlínský, trošku pozbudit, co se týče herního průmyslu. Oni ve Zlíně, myslím, fungoval s nějakou dobu Illusion Softworks a Grip Digital, všichni se postupně přesunuli do Prahy. Ale já mám takový pocit, takovou myšlenku, že vy ty věci opravdu můžete dělat do celého světa. A ta pandemie a ten přesun na digitál a na home office tomu naznačuje jenom, že je to opravdu možný. Takhle třeba fungujeme my přímo v Polyperfectu, že můj kolega, o kterém jsem říkal Elliot, je z Anglie. Přes den pracuje pro místní startup, který se zabývá haptikou, VRkem a haptikou. A večer děláme spolu peky. A další kolega je zase z Washingtonu, Shane. A vždycky, já jsem to vždycky nechával tak volně. A když jsem někoho potkal, dobrého, tak jsem se snažil s ním jakoby navázat dlouhodobou spolupráci. S Elliotem jsme se potkali na dělání hry Terroir pro Steam. A to byl zase nějaký filipínský tým. A s Shaneem jsme se potkali na platformě Upwork, která taky můžu doporučit, nabízí možnost práce pro různé klienty a zároveň najítí talentů. V té souvislosti bych s tím možná i doporučil, pokud vás zajímají hry a nejste zrovna bakalář, abyste mohl studovat teď u nás herní design, i když my plánujeme určitě do budoucna otevřít i bakaláře, tak je, teď se otevřely super kurzy Game Dev Hubu a já jsem si teď udělal menší opáčko, nebo větší opáčko s Martinem Vaňou na Game Dev Hubu. Já jsem velký fanda open sourceu a hlavně programu Blender, na kterém já jsem jakoby vyrostl a díky němu můžu dělat modely a 3Dčko a animace. Takže bych rád doporučil právě divákům, pokud chcete se začít učit 3Dčko a pokud je třeba Max na vás drahý a nebo prostě chcete jenom něco jednoduššího, tak určitě doporučuji Blender, na který se my budeme i zaměřovat na tom studiu. A jako vnímám to jako úžasný tool, který má neuvěřitelnou komunitu. Já před 10 lety, když jsem tehdy řešil vizualizace pro město tady architektonické, poprvé v životě, tak jsem třeba řešil, jak udělat kapku louži, ve které se zrcadlí třeba budova. A napsal jsem to na tehdy ještě fungující české forum Blenderu. A za hodinu mě tam kolega udělal půlhodinové video, návod, prostě jak to mám udělat. Takže je velice jednoduché se do toho programu dostat, jsou skvělé tutoriály na internetu. A mě ten program vlastně dal možnosti sebeobživy. Začal jsem s ním v posledních ročnících na vysoké a určitě mi otevřel dveře a díky němu můžu dělat to, co teď dělám. Herní průmysl je v Česku opravdu na špici, jak my tady říkáme. Má dvakrát větší obrat než televize a film dohromady. A že pokud chcete na něco takového naskočit nebo si to vyzkoušet, tak přihlášky pořád jsou otevřené do 30. června. A těm, kteří se ucházet nebudou, tak chci popřát hodně, hodně štěstí. Na kontakty, na lidi, protože vždycky ta práce je o týmu. Pokud chcete žít klidný život, tak
tak nespolupracujte, ale pokud chcete něco dokázat a dělat zajímavé věci a něco, co má smysl, tak budete muset spolupracovat, co to dá. A celý ten právě fungování herního studia a VF týmu je o spolupráci. Ty hry já vnímám jako strašně zajímavé médium, které obsahuje prvky, střípky z každého toho odvětví, co třeba i na tom FMKčku učíme. A pokud mě třeba nebaví chvilku dělání UIčka, tak můžu zase dělat 3D modely nebo řešit hudbu, ale většinou potřebujete specialistu v každém tomu odvětví, takže doporučuju nebát se té spolupráce. Já si myslím, že my jako Češi jsme jakoby v herním designu strašně šikovní a že to zvládáme zatím celkem i bez toho státu, což je fajn. A chci jenom popřát i té mladé generaci budoucích herních vývojářů, ať hodně štěstí a ať velké úspěchy ve světě.